To je asi hodně kátá dokumentace. Ano, naše nové stanoviště. Kde to jsme, vole? G? Motherfucker. Ano, cesto sem byla opravdu krutá. Ano. Všude bláto, zeňa. Super. Všude samý zeňa, bláto. Kde to jsme? Jo, to je vlastně to suchý. Sám si. Můžete vidět, jak je tady sucho. Nechutné sucho. Mokro jak hajzl. Proč mluvím, spíš jsem nějak debil. A teďka máme hlad a děláme si tady jídlo. Tak teď mluv Vypadá to jak grcka, ale bude to guláš. Buzerante, ty jsi mi vazil záběr. Jo, to zajímá. Spisový, ale to někdy vtipný. A tady je úplně mega plac. A my jdeme do rohu, protože tam ti nás vyhnali. Přijdeme do rohu. A tady jsou zahrádky. A prý máme jít potichu. Jo, to zabralo jenom polívku. Si to musí zabrat párky. Teď to bude tvou ruku. Nevál, je to zdokumentované. Ano, zbylo nás už pouze pouhých 5 z původních 8, protože... Tak to je vyřazovací soutěž. Nejsilnější, vole. Big Brother, vole. Elita zůstává. Big Brother? Brother of Dicks. Brothers of Dick teda. No a nějak to spadne a vysype se to ty To je debil. jedno, když si to stejně bude vařit. Vysype se to Vařená ty špína je dobrá debil. špína. Pardon. Negrgej ty debil. Tak jo. Taková grcka, ale ty pytle, to je koncentrát, vole, jak fekál. Ty jsi šel zadek? Já hned. Ano. Ty bu. Já hned někomu podívám místo. A ten tady není. Bylo moje ty buzerant. Bylo no. A opět se nám počasí černí. To je ale pěkný počas. Hej. Zavřené. Je to vytí do Hej, srdce. vypadněte někdo si kurteva do auta a kreslíte a když to někdo chtěl maso zvíte, zbuzerujte někoho a zase zalečte, vole. Ty proč se jí? Jenom na tým vrchu a nic. Ale oni se toho nesmějí, no. Podle mě je to shit. Jako jeden z deště do deště, jo, to je štýl. Hej, já nezapomenu na ten díl, ten jsem spát. Tady nemáme skovat ani ty Co to tu vaříte za shit? Co to má, krájený shit? Česká kofola. Za 11 korun neberte, vole, takový shit. To by mohlo stačit, že? Shit za 11 korun. Já už se taky nebav.